Ještě dotaz na radu města, ono to bylo hodně krát, tak nám to možná. A můžu to poslat do veřejnosti. A pak mám ještě dotaz na vedení města, jestli by mohlo sdělit, co ho vedlo k tomu, aby neprodloužilo mandát Pavlu Štrosovi ve školské radě, zda s ním bylo nespokojeno město, nebo co ho tomu vedlo. Tak, já to chápu váš dotaz jako takový servis, rozehrávku. Ne. Tak to jenom, aby to bylo chápu, že to má být veřejný mandát člověku, který se dále chtěl ukázat. Tak, já jsem se zúčastnil poslední školské rady, stejně tak jako vy jste se zúčastnil poslední školské rady, a tam jsem nějakým způsobem tu situaci v podstatě objasnil. I pokud jste to tak nevnímali, že to bylo objasněno, tak to objasním znovu. Pavel Štros, my jsme tam konstatovali, že se věnoval práci pro školu, ale v pozici šéfa školské rady dostal nějaké výtky, ty se tam konstatoval. Jo? Výtky byly následující. Byla to malá frekvence jeho schůzek, on se sešel dvakrát za rok, školská rada se sešla dvakrát, ale to bylo tak, že já jsem tam konstatoval, přesně pak si dobře pamatuju, tak jsem konstatoval, nejdí se mi, pane Štrosi, že jste se sešli jenom jednou, a on řekl, dvakrát, ale to byla ta druhá, na kterou jsme se sešli, ale tu druhou, tu jsem vyvolal já dotazem na ředitelku, a ředitelka sama konstatovala, že by měla v tom zrušení. Takže dobře konstatujeme, ať to je, že se sešla dvakrát pouze. A druhá věc byla ta, že na školské radě takovým ústředním bodem tématu jednání teda bylo problematika učebnic. A tam jsem v podstatě panu předsedovi Pavlovi Štrosovi vytknul to, že od toho, aby se řešila školská problematika, se zřizuje platforma, která se jmenuje Školská rada. Ale ta platforma pro řešení problematiky některých bodů školské rady, to znamená třeba učebnic, není nějaký medium jako české křižovatky, nebo Facebook, nebo nic. Ale současně tím neříkám, že se nemůže, to samozřejmě, že se může, ať se diskutuje třeba v blesku o školské radě, ale nepřispívá to profesionalitě řešení těch problémů. Takže jsem mu řekl, Pavlovi Štrosovi a školské radě, že následkem toho, že celou problematiku řešili neodborně, bylo konstatováno v některých příspěvcích, že například problematika vzdělávání radu města zjevně vůbec nezajímá a jiné. A autorem těch příspěvků byla jména Soufal, Soufalová členka Polské rady Soufal. Tak já jsem říkal, bylo by opravdu lepší, kdybyste tuto záležitost vyřešili ve školské radě a neexportovali ji na sociální sítě nebo na jiná média. Následkem toho vzniklo 26 hustě popsaných stran o něčem, co vůbec nebyla pravda, protože když si vy jdete za ředitelku školy a potažmo za školskou radou tedy a vyžádáte si, jak se řeší problematika výměny učebnic, tak zjistíte, že to je plánovitý proces, který se hradí z nějakých peněz, kterým se říká ONIV, česky ostatní neinvestiční výdaje, že tam je takováto částka, a já jsem taky školské radě položil 9 otázek, které učebnice to jsou, nevěděli. Kolik je v tom ONIVu peněz, nevěděli, nebudu to říkat. Takže jsem se přesvědčil o tom, že nebyli schopni odpovědět na základní otázky toho, co v podstatě diskutují na webu. Následně se sešla rada, konstatovala, že je potřeba, aby po ukončení funkčního období tuto záležitost za město vzal někdo jiný. Jak víte, školská rada se skládá ze zástupců města, zřizovatele tedy, ze zástupců rodičovstva a ze zástupců školy. Ostatní zůstávají, nic se na tom nemění, za město si rada města přála vyměnit a taky rada města jmenovala svého zástupce, pedagoga, inženýra, Peníška, který je projevujem a věnským pracovníkem na Zemědělské univerzitě. Myslíme si, že to je ekvivalentní.